14 hodin 23 minut posloucháte odpolední M-Rádio s Honzou bez Alex, protože Alex bude až zítra. A mým dnešním hostem je zpěvák Filip z kapely From, s kterým si povídáme o kapele, o písničkách a tak dále, tak dále. Filipe, já jsem se dočet, že cílem vaší kapely je vyčlenit se, najít zvuk, který bude originální a pro kapelu charakteristický. Co si pod tím mám představit? Tak my, když jsme vlastně začali dělat songy, tak jsme chtěli docílit toho, aby jsme měli svůj zvuk, byli jsme nějak odlišený od ostatních kapel. Protože to znamená svůj zvuk, třeba že nebudete používat na kytaru flanger, jako používá každý, a budete používat jiný efekt třeba. Aby to bylo i zmíchaný tak, aby vlastně už od začátku bylo slyšet to, že je to jakoby jiný, že to je naše, jo, vyčlenit se trošičku a najít trošku jiný zvuk, aby byl charakteristický k nám. Myslím si, že se nám to povedlo. To vlastně jsme si dali za cíl. No. Používáme tam i synťáky, chtěli jsme to udělat do elektroniky trošičku, takže to byl... Takže kombinujete prostě klasiku s těma modernějšíma technologiema. Jo. A v tom si myslíš, že to originální, nebo už takovej někdo třeba je? Máte nějaký vzor, podle kterého se třeba řídíte? Nebo nějakou kapelu zahraniční, kterou posloucháte a řekne si, no tak to je jako podobný nám a takhle bychom takhle jako mohli touto cestou jít? Tak určitě každýho něco nebo někdo inspiruje, jo. A my vlastně jsme takový jako barevný v té kapele, že každý je šmrclej trošičku něčím jiným, jo. Bubeník třeba ulítává na Zeppelinech a těch klasikách, jasně. A my zase zbožňujeme třeba Depešáky nebo Muse, který mají to. A nebo Coldplay nás baví, tady ty vlastně jakoby bandy. A každý vlastně přines v té kapele do těch songů něco a z toho vznikly ty naše pecky, které jsou jakoby se